ta krásná chvíle, kdy se dostane muzika na toto pódium Sukhoi síně. Eliško, jsi připravena? Prosím tě, Eliško, já jsem přemýšlel, čím tím tam ten koncert dneska zahájíme. A pak jsem si říkal, musí to být nějaká slavnostní hudba a to bezesporu je Monsieur Charpentier. Prosím. Jaký to je chodit k tátovi na trumpetu? Dobrý. Eliška řekla, že slov bylo dost, ale my jen tak nepropustíme. Představte si, že tuto skladbu Eliška už na takovémto velikém fóru měla možnost předníst a bylo to v našem nejslavnějším, nejvýznamnějším sále v Dvořákově síni. Elišku si totiž vybrala dramaturgie Pražské komorní filharmonie, oslovila ji a s tímto významným komorním orchestrem, možná nejlepším tohoto druhu v České republice, tuto skladbu předvedla v Pražském Rudolfinu. Eliško, já bych ti přál, aby to u toho táty ještě nějaký rok vydrželo takhle dobrý, jak to je. Já bych řekl, že to je výborný. Eliška Faltisová.